Envy Agor Invencer v enemy. Zajímavé. Čím je silný bard? Všeobecně silný solo key champ, když to správně umíš zahrát toho barda. Tak to je hrozně OP v solo queue, protože to má permanentně catch potential. Tak. Musím slow pushovat vlny, bouncovat vlny. Musím hrát according to jungle. Musím freezovat, když mi vemou věž. I když mi vemou. Nechat enemy cápky vzít věž, když jsou ve čtyřech na botu. Ty podvádíš Elišku, viděli jsme tě v nebi s nějakou holkou. To je můj brácha. Já zásadně do klubu nechodím. Nic dobrý, Eli, pohra. Jo, to píči, vole. Dejte tomu cápkovi ban za tu otázku, teďka mám problém. Nějaký Force and CD? My man. Level 2 gank. To pochybuji, že se stane, ale možný to je. Poslouchej ty kokotko. Ta holka je tvoje ségra nebo přítelkyně, TD. Proto, že to vzal on, ten trifle. Dostali přes píču. Jejich botlane dostala hroznou bídu, ty vole. Teďka. Tak. Škoda, že ty dva killy má ty vole trash, kdybych měl aspoň jeden kill, tak mám teďka BFko. Nedej bože, i líp. Bylo docela obvěz, že se stane, ale whatever.
Ty kokot. Ten její potík, jak si dala potík, taky to zachránilo prdel. A taky to, že hraju cutdown, kdybych hrál to. Coup de Grace, tak je mrtvá. Proč se nedajvnuli botlane radši, ty vole? Náš topař je 40 CS behind. Co je? Hraju, Eli, neotravuj. Ach jo. Já se pak nedokážu soustředit. Kámo, já jsem to zahrál docela dobře. Teď je obrovské dilema, attack speed nebo full it for the edge. Já si myslím, že attack speed boty jsou vždycky lepší volba. Můj top a mid to zase intio do píči. To je neskutečný. Dneska to nevypadá dobře.
No, ty máš zase tu často náladu, že? Když se řekla všemu, kichňáš. Jsem tu, až obehrali pán. Play God Gamer. No, náš midař prohrává jedna ve jedna proti Kasadinovi. Náš topař má counterpick a prohrává proti Kireli. No bueno. Tuhle hru hnedka jdu Phantom Dancer. Druhou. Já jdu proti Kasadinovi. Píči, kam až jdu? What? OK, tak to bylo zabugovaný jak prase. Jak to jelo pomalinku ta lampa, to bylo fakt divný. Dobrý. Tak si myslíš, že můžeš šlápnout na moji vole trapu?
Kdo je ten trash? Hungry Panda. Tak, mám Phantom Dancer teďka. Živel je líce důležité. A hnedka do toho vemu Lifesteal a... tuhle hru si normálně na tverovku vemu Death Dance already. Ať mě prostě nezabijou, protože mám 1000 goldů shutdown. Já budu mít jako mega malý damage, ale podle mě damage je poslední, co potřebuji teďka, protože já potřebuji spíš přežít. Tak, jsou tady všichni. Jak cool jsou moje koly, by the way. Ty kokot. Tam ale znáč, že nemáme damage. Lebe. Kurňa, hoši, to byla hra mýho života. Vodička, no.